Mluvčí rožnovské radnice Tomáš Gross se stal laureátem ceny Matěje Hrebendu, kterou uděluje významným osobnostem obec Slovákov v České republice. Předávání ceny proběhlo ve Slovenském domě v Praze. Zasloužil si to v každém případě a kvůli ničemu jinému, tak kvůli 18-roční spolupráci s Mezinárodním festivalem slovenského folkloru Janošikov dopad, kde pracuje permanentně od samého začátku různých funkcích. No a když jsem si tak retrospektivně promítal, co všechno vlastně dělám mezi Českou a Slovenskou republikou, tak se to opravdu točí především kolem zvykosloví, kolem folkloru, kolem udržování tradic. A je fakt, že třeba jsme napsali v 5-6 posledních letech cirka 7-8 projektů, díky kterým jsme dostali do Rožnova či blízkého okolí na Soláně, na Kohutku celkem 5,1 milionu korun, díky kterým se mohla představit moravská a slovenská kultura. Mezi takovéto akce patří například bezhraniční valašení na Kohutce nebo realizace betlému karpatského lidu. Ten zdobí i v těchto dnech rožnovské náměstí. V poslední době mezi tu spolupráci určitě lze zařadit i Jurkovičovu rozhlednu a aktivity, které se dějí kolem Dušana Samo Jurkoviče, kdy v hlavě máme nové projekty, kterým bychom chtěli propagovat nejen tuhle nádhernou stavbu v Rožnově pod Radoštěm, ale chtěli bychom ve spolupráci s dalšími institucemi realizovat i jakousi mapu Jurkovičových staveb a putovní pas po stavbách Dušana Samo Jurkoviče, ať už u nás na Moravě, ale také na Slovensku. V minulosti se laureáty ceny Matěja Hrebendu staly takové osobnosti, jako například herec Ladislav Chudík, herečka Helena Růžičková nebo režisér Jura Jakubisko. A samozřejmě jsem tomu nevěřil a myslel jsem si, že mě zkušen dostat do Prahy na nějaké jednání týkající se finančních prostředků na třeba Janošíkův dukát, takže to překvapení bylo samozřejmě obrovské a musel jsem si na dvakrát ověřit, že opravdu je to skutečnost. Významné ocenění je pojmenováno po obrozenci z 19. století. Ten měl zásluhy při šíření a propagaci literatury obou národů.